Po mém nástupu do funkce jsme zrychlili v podstatě buď rekonstrukce, nebo i výstavbu nových výjezdových základen pro naše záchranáře, tak, aby se dodržela výjezdová doba. V této chvíli máme zahájen v podstatě projekt v Rokytnici nad Jizerou s tím kouzelným spádovým a exponovaným územím Krkonoš, ale i části Jizerek. Ta stavba nás bude stát dohromady asi 13 milionů, s tím, že polovinu zhruba zaplatí naše záchranka. Mám tady k dispozici skicu, jak to bude vypadat, jestli se chcete podívat. Prošlo to včetně schválením Krnapu a ostatních komisí architektů Liberecké. Komisí architektů. Bude to oplechované, což zase musím říct, že nejsem nadšen, ale zvítězil většinový názor údajně chytrých lidí, kteří tomu rozumí. Mně se to líbí. No, teď říkám chytrých lidí. To s tím máme souvisl. No a jak bude ta záchranka fungovat do té doby, když se ta původní budova? Vedle je domov seniorů a tam jsou pronajaté prostory. Takže ta základna bude fungovat dál. Nejdříve se ta stará musí zdemolovat, pak se postaví nová, ale všechno už je ve fázi. Pak se oplechuje, jak říká pan hejtman. Takže to přesně patří plech, patří do hor. Já ho miluju na horách, ale dřevo mám radši. Kdy to máme hotové? Maximálně do 2 let by to mělo červen 2020, by to mělo být hotové. Doplní pan hejtman. Jenom geneze, původně se už od roku 2014 plánovala rekonstrukce té stávající budovy, že ono to technologicky původně byla nějaká budova úpravny vody plus nějaký zázemí pro údržbáře, a když se napočítalo, kolik bude stát rekonstrukce té původní budovy, tak by vyšla na téměř stejné peníze, jak jsme se rozhodli postavit ročinovou moderně fungující, to znamená i úspornou z pohledu energetického a objemově méně náročnou stavbu, která je samozřejmě možná z pohledu architektonického trochu moderní a ne úplně všem se v tom prostoru bude líbit, ale tak uvidíme, až bude postavena. Ale úplně zase na druhou stranu není v Rokytnici na náměstí, takže její architektonický dopad nebude úplně tak velký. A prosadila se tam záchranka, to, co je třeba v České Lípě, tam mají v podstatě poměrně velký zázemí pro sanitky i pro personál. Ne, musím pochválit pana náměstka, který se tady významně chopil správně své role a je tam to, co tam je opravdu potřeba, protože původní představy, že tam budou další 2 garáže navíc a další myčka a další věci, tak jsme řekli, že to uděláme jako opravdu v té variantě těch věcí, které jsou tam nutně potřeba, a že to auto se dá jednou za čas na standardně umít na nějaké jiné větší základně v okrese, tak a tak podobně.